očima. Ten je tak roztomilej. A zrovna se vykloval. A to je úplně nová hračka. Něco takového bych taky chtěla. To je krásný. Podívám se, jestli mám ještě nějaký peníze, že bych si to koupila. No, vypadá to jako složka, ale mám tam schovaný moje peníze. Aby to Julia nebo Evelyn našli. No, tak moc tam nemám. Všechno už jsem utratila. Mám tu jenom 1 euro. Za to toho hečima nepořídím. Ty tam máš euro? No, tak to bych chtěl a už vím, co s ním udělám. Dej mi to! Juliane, nech to, to je moje. Haha, vyhrál jsem to. Je to moje, jsem bohatý. Juliane, okamžitě to vrať. Ne, to si dám teďka do prasátka. To není možný, to je hrozně nefér. Já jsem si chtěla něco koupit a nemám ani dost peněz a Julian mě ještě okradl. Krásně si nám posloužil stromečku, ale teď už musíš jít. Mami, to je hrozně nefér. Já potřebuju peníze. Cože? Na co potřebuješ peníze? Vždyť byly zrovna Vánoce. Mami, ale já jsem viděla něco hrozně pěkného, co by si chtěla koupit. A Julian mi sebral moje peníze. Slyšela jsem, že se tady rozdávají peníze? Já taky potřebuju. A peníze, to je moje silná stránka. Mami, já jsem taky u toho. Já taky potřebuju peníze. Děti, prosím vás. Mami, prosím. Mami. A tak to bylo jasný. Jeden z vás začne a hned se do toho pustí ostatní. Nikdo žádný peníze nedostane. Někdy si myslím, že i když budou dospělí, tak ode mě budou pořád chtít kapesní. Mami, mami, trochu víc peněz. Tak jenom tak 200 eur. Ale mami, já chci jít na disco, proč ne? Jenom nějaký peníze. No a já si chci koupit poníka, mami. To jsem si hrozně přála už jako dítě. No a já potřebuju peníze, prostě protože je potřebuju, mami. Já vím, možná bych si měl koupit auto, ne? Tak jestli pořídíte peníze, tak si budete muset pořídit nějakou práci. No tak dobře, tak teda peníze nedostanu, no. Co? Práci? No tak to v žádném případě, já jsem ještě dítě. Děti nemůžou pracovat. Cože? Práci? No, a tak co bych tak mohla dělat? A jakou práci bych si tak mohla najít? A co budu dělat, až budu velká? Ahoj, Hanko. Co tady děláš? Mami, já myslím, že bych si měla najít nějakou práci. Dneska mám pár interview, tak mi drž palce. No, tak aspoň, že jeden z vás si nějakou práci najde. Tak, tady už jsem chtěla pracovat jako malý dítě. U veterináře. Haló? Já jsem tady na to interview, je tu někdo? No tak, tady jste konečně, pojďte hned dovnitř. Tak se do toho hned máme pustit? No, podívejte, malý Belo je hrozně nervózní a já tu mám něco na práci s tou kočkou, nemůžu se prostě starat o všechno, takový stres. Ale já vůbec nevím, co s tím sem mám dělat, no. Ahoj, pejsku, jsi zraněný, máš dokonce obvaz a tady je ještě takovéhle zranění, co se ti stalo? Počkej, pohladím tě. No, tak ty jsi teda Belo, jak jsem slyšela? O, ty jsi roztomilej, teď jsi tady takhle položil. Myslím, že se mu u mě docela líbí. No a docela to teda vyšlo s tím uklidňováním, tak bych se možná mohla starat o zvířata. Tak a teď zpátky k tomu psovi. Co se to tady děje, Belo? Ty jsi úplně v klidu, jak jsi to zvládla? No já nevím, prostě se u mě takhle položil. No tak myslím, že jste se docela osvědčila. Vypadá to, že zvířatům jste sympatická, chtěla by se tu začít pracovat. No, já jsem myslela, že přijdu jenom na pohovor, že se budete na něco ptát a já už jsem tu práci dostala. No, tak ale já mám ještě dneska pár interview, tak doufám, že se uvidíme brzo. No, tak vám moc krát děkuju. Tak já se vám ozvu a děkuju za tu nabídku. Já vám ale ještě později zavolám. No, tak to bylo teda skvělý. Byla to i zábava a pěkně to klaplo. A další pohovor? Dobrý den, já jsem Hanka Dvořáková, jsem tu na pohovor. Vy jste tu na to nové místo, vítejte u nás v akvaparku. Tak já vás tu trošku provedu, abyste
se porozvídá, ale nejprve mám pár otázek. Umíte plavat? No samozřejmě, už jako dítě jsem uměla plavat. No tak, to je v pořádku. A jak je to s dětmi? Staráte se ráda o děti? My jich tu máme dost. No, o děti? No myslím, že mi to s nimi jde. No, tak to by bylo dobrý. Hanko! Hanko, kdo mě to volá? Neslyšela jsem svoje jméno? No, ale možná se mi jenom něco zdálo. Možná to je nějaký dítě jménem Hana. Hej, tady, tady nahoře, ty jsi mě neviděla? A co tady dělá Julian? Podívej, podívej. Umím nový trik na skákačce. A takový trapas. Tady na tom interview a on tady dělá takovýhle triky. Pozor, Julian! Skvělý přistání. Vy tohle muže znáte? Ten je tu skoro každý den a dělá to jenom samé hlouposti. No, já ho neznám. Neznám. A mockrát vám děkuju, že jste mi to tu ukázala. A můžete se u mě potom ozvat. Hanko! Hanko, ty nejdeš do bazénu? Oh, no tak to nebylo zase tak svět. Co jsem zase dělala Julian? No, ale teď ještě jeden pohovor. Na gymnáziu. No, vypadá to úplně stejně jako dřív. A je to tady i stejná vůně. Vůbec tu nic nezměnili. Myslela jsem, že to bude nějaká změna. Ale tak sekretariát je nahoře a... přestávka, pozor, přestávka, z testy. No tak, to bylo tady divoké, s tím jsem nepočítala. Ale, tak, že by to nebylo pro mě? Promiňte, mladá dámo, mohu vám pomoci? Pane Hrubý, dobrý den. Dobrý den. Já nevím, jestli si na mě pamatujete, já jsem Hanka Dvořáková. A jsem to kvůli tomu místo, co nabízíte. No samozřejmě, Hana Dvořáková. Vždyť na tebe si samozřejmě pamatuju. A jestli tu chceš pracovat, tak tu práci rovnou mám. O, díky mockrát. No tak, já mám teď už přestávku. No tak nashledanou, pane Hrubý, a já se vám ozvu. A tady je ale spousta dětí. Já vůbec nevím, jak mám projít. Pozor, pozor. No, tak u toho veterináře, nebo v bazéně, anebo ve škole, já vůbec nevím, co je pro mě to pravé. Jako, půjdeš dolů, už jsem ti volala párkrát. Veterinář, nebo bazén, nebo škola, já nevím. Hanko, ty jsi teda ale pořádně ponořená do svých myšlenek. O, mami, já jsem se tě vůbec nevšimla a... Přemýšlím, kde bych si našla práci. Ale Hani, to nemusíš brát tak vážně. Pojď, najíme se a práci můžeš hledat, až budeš větší. A pro co byste se rozhodli vy? Jaká práce je nejlepší?